Chcete stavět a nevíte kde? V těsné blízkosti Stránské skály vám nabízím ke koupi stavební pozemek, jehož součástí je i rodinný dům určený k demolici s již vydaným demoličním výměrem. Výhodou této nabídky je vydané stavební povolení a kompletně zpracovaný projekt, který si lze upravit dle vašich představ. Pro více informací mě neváhejte kontaktovat.